Hezký večer. Mé jméno je Michal Andera, rád bych vás jménem Spolku Republikum přivítal na dalším debatním večeru. Snažíme se lidsky a srozumitelně bavit o fungování státu. Snažíme se o to prostřednictvím debat, do kterých si zveme vždy dva hosty. Snažíme se kombinovat někoho, kdo má praktickou zkušenost a někoho, kdo nám může poskytnout spíše teoretický pohled. Dnesní večer jsou našimi vzácnými hosty bývalý premiér, pan Vladimír Špidla. Dobrý večer. A politolog a komentátor Lukáš Jelínek. Pánové, úvodní otázka, budeme se bavit o roli a pravomocích prezidenta. Jak vy vnímáte roli prezidenta v našem systému? Čekal jsem, kdo z vás se ujme mikrofonu, asi to nechám na vás. Tak já klidně začnu. Já začnu tím možná ne tak úplně populárním, protože já si vzpomínám na názor Petra Úla, někdejšího disidenta, zmocněnce vlády pro lidská práva a komentátora v právu, který horoval za zrušení prezidentské funkce, protože ji pokládal za monarchistický přežitek, zvlášť v tom českém pojetí, kdy prezident sídlí na hradě, shlíží do podhradí, my naopak k němu takřka zbožně vzhlížíme nahoru. A je to vlastně něco, co podle něj úplně nezapadá do té pracně budované republikánské tradice. A to si myslím, že kdyby se hlasovalo o zrušení prezidentské funkce a i převedení pravomocí někam jinam, tak to já bych klidně hlasoval i pro. Ale jsem realista. To, jak vypadá v současnosti pojetí prezidentského úřadu z hlediska českého ústavního systému, já pokládám za jakousi takovou výchylku, protože přeci jenom ten přímo volený prezident úplně přesně nezapadá do té rozložení moci mezi ústavními institucemi. Myslím si, že ten prezidentský úřad do značné míry spíš má jakoby takovou tu tendenci zastupovat ten jakoby externí pohled na politiku. To znamená, že tady ono to svádí k tomu, aby ten prezident byl spíš člověk, který je emotivní, který je glosátor, který, protože nemá žádné zvláštní pravomoci, k čemuž se dostaneme, spíš poháněl ústavní činitele k tomu, aby plnili to, k čemu se zavázali. A to do značné míry i vlastně předurčuje to, jaký by ten prezident měl být, že by měl být prostě empatický, že by to měl být člověk, který má nějaké zkušenosti, ale příliš nevsouvá nohu do těch ústavních dveří, ale bohužel ta zkušenost, zvláště tady s přímo zvoleným Milošem Zemanem, je opačná. Proto já jsem velmi zvědavě a napjatě očekávám tu letošní prezidentskou volbu, jestli se dočkáme nějakého nového, civilnějšího pojetí toho prezidentského úřadu, protože ta česká ústava, nebo to, jak je ten úřad zakomponován do našeho ústavního pořádku, prostě dává možnost k různým způsobům pojetí toho úřadu. Děkuju. Pane Špidlo, jak vy se díváte na roli prezidenta tou perspektivou premiérské zkušenosti? No tak já bych na rozdíl od Lukáše bych nehlasoval pro zrušení prezidentské funkce z jednoduchého důvodu, že každý systém potřebuje nějakou symbolickou postavu a prezident v tomhle směru jistým způsobem symbolická postava je. A druhý důvod, který jsem já zažil v praxi, když jsem působil v Evropské komisi, čili ve větším stylu mezinárodně, tak když jsem potřeboval znát pozice různých států k různým mezinárodně politickým otázkám, tak prezident byl hlava státu a to znamená, že jsem studoval, jaké měl projevy, jaké zaujímal postoje. Čili z hlediska mezinárodního to docela zpřehledňuje systém a proto si myslím, že někdo takový má být. Jinak problém prezidenta a jeho osobnosti je složitá věc, asi nejdelší prezidentskou tradici mají Spojené státy, no když se podíváte na tu dlouhou řadu prezidentů, tak tam najdete pár typů, který jsou opravdu šílený. Jo. Takže to bych řekl, že nemusí to, že se vyskytnou lidi, kteří zjevně prostě se snaží působit vlastně jakoby mimo ústavní zvyklosti,
neznamená, že ten systém jako takový má nějakou substanciální vadu. Ale co já považuji za zcela zásadní v pojetí prezidentském, a tam si myslím, že naši prezidenti obvykle se touto zásadou neřídí, totiž existuje zásada, že pravomoc je spojená s odpovědností. Ne? To je taková jako obecná zásada. A u prezidenta to není. Protože prezident je neodpovědný. Jo? Podle ústavy je prezident neodpovědný. A když si uvědomíte tento obsah, toto slovo, že je neodpovědný, logicky, protože on je hlava státu, to znamená, že musí zastupovat vlastně všechny možné proudy a i ty, se kterými nesouhlasí. Musí prostě vyjadřovat ducha svého státu, i když třeba nesouhlasí s nějakými prvky, tak je to logická konstrukce. Ale z toho potom plyne, jsem-li neodpovědný, tak v zásadě nemám právo na samostatnou politiku. A tenhle ten důsledek naši prezidenti nedělají. Pane Hýlinku, dá se s tím něco dělat? No samozřejmě, že jako dalo by se s tím dělat ledacos, protože on z hlediska ústavy sice stojí prezident v čele státu, ale zároveň ústava jasně říká, že exekutivu řídí vláda. Ono také podstatná část těch prezidentských pravomocí je kontrasignovaná a tam potom hodně záleží na tom, nakolik silný nebo slabý premiér sedí ve Strakově akademii, nakolik je ochotný prostě vycházet vstříc všem prezidentovým představám. My jsme to zažili teď při udělování státních vyznamenání, kdy Petr Fiala se nechal slyšet, že některá jména prezidentovi kontrasignoval jenom se sebezapřením, ale přesto to udělal. A tak to často jako postupují čeští premiéři. Viděli jsme to i u Andreje Babiše a jeho vztahu k Miloši Zemanovi. Takže z hlediska ústavy by samozřejmě asi bylo vhodné, aby ta možnost hnát prezidenta k odpovědnosti byla posílena. Ten problém je, že v okamžiku, kdy se otevře ústava a začne se debatovat o prezidentských pravomocích, tak v tom okamžiku se střetnou nejrůznější pohledy a jak se říká, když do parlamentu vstoupí kůň, vyjde velbloud, tak člověk neví vlastně, kde by tady tato lidová tvořivost skončila. Já si v zásadě myslím, že tím řešením dlouhodobým je zaprvé hlavně neposilovat prezidentské pravomoci a svěřovat, tedy pravomoci ponechat těm, kteří se snadněji volají k odpovědnosti, ať už vláda parlamentem nebo parlament směrem k voličům. A potom druhá věc je, že kdyby se hovořilo přeci jenom o nějakých úpravách prezidentských pravomocí, tak spíš bych zvyšoval počet těch, řekněme, sdílených nebo kontrasignovaných. A bránil bych se tomu, aby prezident takto, který je dneska neodpovědný, tak aby ještě mu ty pravomoci byly přidávány. Ale ono to často slýcháme od veřejnosti, když už tady máme pana prezidenta, kterého si zvolíme my všichni, tak by měl mít možnost něco dělat. Andrej Babiš, když teďka objíždí republiku a dává dotazníky voličům na náměstích, tak tím mu tam radí, ať jako prezident odvolá vládu, k čemuž nemá vůbec žádnou pravomoc. Takže si myslím, že bychom se měli vlastně chovat velmi opatrně, velmi zdrženlivě k těm prezidentským pravomocím a když už tak hledat parlamentní většinu proto, abychom v některých bodech, které možná ještě bude příležitost zmínit, abychom ty prezidentské ruce, ono to nezní hezky, svázali, ale přinejmenším, abychom prostě lépe zapojili toho přímo voleného prezidenta do toho poměrného volebního systému, v němž vede nebo hraje prim v České republice poslanecká sněmovna a vůbec parlamentní systém. Tady je zajímavá taky otázka, že ústavně je prezident součástí moci výkonné a moc výkonnou vede premiér. Čili ústavně je vlastně ve své politické činnosti prezident podřízen premiérovi.
A znovu říkám, protože je neodpovědný, tak nemá právo vytvářet samostatnou politiku. To je prostě proti koncepci ústavy odpovědnost, pravomoc. Pokud samozřejmě, že ta představa, že by prezident odvolával vládu, tak ta není úplně nemožná, protože v době rakouské ústavy po roce 1867 tak byla vláda odpovědná císaři. Takže dá se dostoupit do této úrovně a nemůžeme tvrdit, že Rakousko nefungovalo. Čili lze i k tomu dospět, ale náš systém je parlamentní systém, kde suverén je parlament a nikoliv prezident, ať je volen jakýmkoliv způsobem. Tak tím jste mi nahrál, protože my tam to téma způsobu volby máme. Tak pane Jelínku, já jsem se chtěl zeptat, jak vy vnímáte výhody, nevýhody přímé, nepřímé volby? Tak obojí má svá plusy, svá mínusa. Já se přiznám, že jsem byl zpočátku mezi těmi, kteří fandili zavedení přímé volby, protože já jsem pokládal za důležité posilit participaci veřejnosti na veřejném, na politickém životě, což se dá dělat nejrůznějšími formami, prvky přímé demokracie, referendy. Myslel jsem si, že může pomoci i přímá volba prezidenta tím, že prostě se zajistí tady tímto způsobem relativně solidní voličská účast a i zájem o to, s čím kandidáti na hrad přicházejí. Ono se ale časem ukázaly dvě věci. S tou první, s tou jsme počítat asi mohli, že když se zavede přímá volba v rámci dvoukolového většinového systému, takže to ještě vrazí hlubší klín do té společnosti a že se proti sobě postaví dva tábory, jenom nebylo jasné, jak moc ostře na sebe budou útočit nebo pálit, ale vzhledem k tomu, že zatím tady kandidovala dvakrát za sebou v rámci přímé volby velmi výrazná a řekněme konfliktní politická osobnost, tak taky podle toho potom ta atmosféra vypadala. Ta druhá věc, která s tou přímou volbou souvisí, myslím si, že asi jsme mohli očekávat to, že prezident bude mít tendenci přeci jenom zasahovat, řekněme, víc do fungování exekutivy nebo vyjadřovat se k politickým otázkám, zvlášť když je v případě té přímé volby větší pravděpodobnost, že to bude člověk, který nebude úplně po srsti té parlamentní většině, což se v současnosti také děje. V zásadě si myslím, že v České republice nakonec nic moc zvláštního ta přímá prezidentská volba nepřinesla, ale přinejmenším nás zbavila toho, co se dělo v případě té volby nepřímé a parlamentní. To znamená to přetahování jednotlivých zákonodárců na tu nebo onu stranu, přesvědčování či zamykání na záchodcích Pražského hradu, kupčení vlastně i s tou prezidentskou funkcí, což mě samo o sobě přijde jako věc poměrně dost nedůstojná. A pořád ještě zůstává to, že ačkoliv ta přímá volba vede k určitému možná většímu politickému konfliktu, takže lidé ji přeci jenom berou víc za svoji, než vlastně hledání prezidenta na základě nějakých dohod politických stran někde v kuloárech. Ano, ty by možná přinesly hlavu státu, která by byla, řekněme, klidnější, nebo která by byla pokornější, možná i poslušnější k té parlamentní většině. V takové situaci nejsme, ale zase na druhou stranu dávejme si pozor, abychom samotný výkon té prezidentské funkce nebo i tu přímou volbu nehodnotili jenom skrze osobu Miloše Zemana, který byl prvním zvoleným přímým prezidentem. Já si myslím, že tady v té třetí přímé volbě kandiduje taková zajímavá sestava kandidátů, že je skutečně možnost dát i tomu pojetí toho úřadu nějaký jiný obsah, civilnější, občanštější, méně konfliktní, ale protože už jsem se jednou trošku v těch odhadech zmýlil, když se zaváděla ta přímá volba, tak si teďka netroufnu odhadovat, nakolik tady tato situace nastane nebo ne. Já jsem viděl, Jakuba, že si bral mikrofon a si budeme nějakou doplňující otázku.
Tak už se nám pomaličku schází dotazy z publika a teď jeden z nich bych řekl, že docela zapadá do té diskuse, je mířen na pana expremiéra. Pane Špidlo, byl jste premiérem České republiky v situaci, kdy parlament volil nástupce Václava Havla. Jak na tuto nepřímou volbu vzpomínáte a jestli bylo správné rozhodnutí po této volbě nebo po těchto volbách změnit ten systém na tu přímou? No tak to je otázka, která je jaksi složitá na odpověď, pokud byste chtěli, aby ta odpověď byla nějaká autoritativní a jakoby zjevená pravda. Já vám můžu říct jenom, co si myslím na základě zkušeností, které jsem získal. A ta první zkušenost je, že přímá volba byla uvažovaná metoda ještě vždycky vlastně od vzniku republiky. A v zásadě já jsem se přikláněl k podobnému názoru jako Lukáš Jelínek, že politika, aspoň tak, jak jsem to pozoroval, trpí významným pocitem odcizenosti a že přímá volba by mohla být metodou, která by tu odcizenost aspoň trošku omezila. Takže to byl obecný důvod. No a druhý důvod je, zase Lukáš to popsal dobře, prostě v těch nepřímých volbách parlamentních se ta metoda tak totálně blamovala, že v širokém pojetí pohledu veřejnosti to byla vlastně přímá a nepřímá korupce, prostě těžké čachrářství, které není hodné takovéto symbolické pozice a z toho důvodu jako východisko právě z těchto čachrářských metod se ta přímá volba začala prosazovat jako technické řešení, jo? Nejenom jakoby i symbolické a z hlediska odcizenosti politiky nebo něco takového, ale jako technické řešení, že se překoná prostě ten špinavej rybník, ze kterého vznikl prezident v té volbě, kterou já jsem znal. Ale vy jste zmínili Václava Havla, nezmínili jsme Václava Klause, že, který byl zvolen nepřímou volbou. No a co to znamená? No přece žádný z těch chlapíků by nebyl příliš ochoten se podřídit nějaké politické intenci, která je formulovaná parlamentem. Konec konců Václav Klaus, nepřímo zvolený prezident, asi 4 nebo 5 let odmítal podepsat Lisabonskou smlouvu, ačkoliv to prošlo prostě všemi koli ústavního jednání. Takže si myslím, že výkon té funkce vlastně nesouvisí tolik s tím, jakým způsobem je člověk zvolen, ale že daleko výrazněji souvisí s osobností toho daného člověka. A ještě jedna poznámka, která je u nás, bych řekl, je spíš typická asi pro nás, protože si uvědomíme, že třeba přímo je volen prezident v Rakousku, a Rakušané měli štěstí, že všichni prezidenti v zásadě tu funkci vykonávali, že nikdo nemůže mít nějaké velké výhrady. Někteří opravdu vynikajícím způsobem a byli uznávanými osobnostmi, jiní méně, ale v zásadě žádný problém. Spolková republika Německo volí prezidenta nepřímo, trošku složitějším způsobem než jenom sněmovna, že oni mají to volitelské shromáždění. No a zase němečtí prezidenti jeden vedle druhého představovali velmi významné a pozitivní osobnosti. Takže stručně řečeno, na metodě volby tolik nezáleží. Díky. Jakub, vypadá, že má ještě doplňující. Já mám ještě jeden doplňující dotaz, reakce v zásadě na to, co už tady zaznělo ve vztahu k tomu institutu neodpovědnosti. Jak se dá kombinovat ta neodpovědnost prezidenta s impeachmentem, s možností prezidenta zbavit úřadu, a to nikoli pro nějakou zdravotní nespůsobilost, ale protože neplní třeba své ústavní povinnosti? No, to si myslím, že nám chybí. To si myslím, že nám chybí, protože ta současná úprava to prakticky znemožňuje.
Protože je nepravděpodobné, asi při nějakým dobrým pravděpodobnostním výpočtu a pozorování by se dalo konstatovat, že se to možná někdy může přihodit. Tak jako mi říkali, když jsem nechal kontrolovat svoje heslo na nějakým počítači, tak říkali, že za 350 tisíc let počítačového času by se to asi prolomilo. Jo? Takže to se může přihodit. Ale v praktické politice se to přihodit nemůže. A já bych se minimálně bych se vrátil k tomu předchozímu systému, to znamená, že o tom rozhodoval Senát, jo? Ústavní většina v Senátu. Prostě dvě ústavní většiny, to je prakticky nemožné. A proč je to důležité? No tak, jak jsem vám naznačil u toho prezidenta bývalého Václava Klause, tak největší pravomoc českého prezidenta a nejsilnější metoda, jak ovlivňuje politickou situaci, je, že něco neudělá. A neexistuje možnost, jak docílit, aby to udělal. Nemenuje soudce, nepodepíše mnoho let smlouvu, ačkoliv všechny ústavní náležitosti byly splněny. A právě pro tyto případy, kdy se nejmenuje vládu, jo, nebo něco takového, protože jak může prezident nejmenovat vládu nebo ministra na základě žádosti ministerského předsedy, když z principu neodpovědnosti za toho ministra nezodpovídá. A nezodpovídá za efektivnost vlády. To není jeho úloha. Jo? Čili pro tyto případy si myslím, že by měl být impeachment daleko snadnější a, jak říkám, aspoň bych se vrátil k tomu, co bylo. Tady jsem se chtěl zeptat, pane Jelínku, jak vy byste ten systém upravoval? No, je to vlastně tak, jak říká Vladimír Špidla, prezidenta je možné odvolat vlastně verdiktem ústavního soudu, buď to pro velezradu, to znamená pro hrubé porušení zájmů České republiky, je to myšleno především ve vztahu k nějakým jiným zemím, a nebo pro hrubé porušení ústavy. A tam to naráží na dvě věci. Myslím si, že taková věc, jako když Václav Klaus odmítal, tedy ještě nepřímo zvolený prezident, podepsat onu Lisabonskou smlouvu Evropské unie, že to byla ukázka toho hrubého porušení ústavy. Kde to narazilo na právě tu neschopnost, na tu neschopnost docílit nějaké ústavní většiny. Problém ale je i v tom, že v těch dalších bodech, kdy se hovořilo třeba o velezradě nebo o hrubém porušení ústavy ze strany přímo zvoleného Miloše Zemana, tak často to byly takové kroky, které vlastně připouštěly různý možný výklad, jestli to bylo nebo nebylo hrubé porušení ústavy, jestli to bylo velezrádné jednání nebo nebylo. Ono výhodou i nevýhodou ústavy je, že není napsaná úplně přesně, že to není jízdní řád, že tam je opravdu určitá možnost výkladu a bohužel z toho i ten současný prezident do značné míry těžil, že se vlastně, že bylo velmi obtížné se zaprvé shodnout na tom, který čin je takovým prohřeškem, kvůli kterému by se dalo sáhnout k impeachmentu a zároveň ten problém je v hledání té politické většiny, takže nakonec výsledkem tady všech těch snah hnát jakoby Miloše Zemana k nějaké zodpovědnosti nebo spravedlnosti bylo to, že jenom rozjel velkou kampaň mezi svými podporovateli a jenom ještě zintenzivnil ten společenský konflikt, ze kterého často dokázal nebo dokáže těžit víc než jeho oponenti. Takže v této věci já bych se přimlouval za to, aby ta ústava byla přeci jenom trošku striktnější nebo přesnější přinejmenším v tom, aby se podařilo definovat alespoň trochu přesněji oba dva ty okruhy těch činů, pro které je možné vlastně podat tu ústavní žalobu na prezidenta republiky k ústavnímu soudu. Děkuji. Jakube, ty jsi vypadal, že máš doplňující otázku.
Doplňující otázka to nebyla, ale utýkala se toho, o čem už tady také byla řeč, a to byla otázka té kontrasignace, že celá řada těch oprávnění prezidenta nejsou čistě v jeho působnosti, ale vyžadují si souhlas premiéra. Je to i otázka udělování státních vyznamenání. Co si myslíte o tomto institutu jako takovém, jestli má být svěřen jedné osobě nebo nějakému většímu počtu lidí, a jestli tedy premiéři v té úloze těch kontrasignujících selhávají nebo ne? Ale to je samozřejmě, pojem selhávat je zase otevřený pojem a je to hrozně kontextuální. Prostě premiér je politická funkce a rozhoduje v politickém kontextu. A když usoudí, že politický kontext je výhodný, když kontrasignuje, tak kontrasignuje, i když prostě se mu ten člověk nezdá, anebo usoudí, že nekontrasignuje a pak to neudělá. Fakt je ten, že například veřejná vystoupení prezidenta podléhají kontrasignaci premiéra, a v jistých okamžicích konfliktu jsem vyjádřil pevnou vůli, že prostě bez mé kontrasignace nebude žádné veřejné vystoupení. Jo? Takže až takovouhle významnou pozici premiér má. Čili je to důležitý nástroj, dá se používat, ale nepoužíval bych pojem selhání, protože, jak říkám, je to politický akt a ten se odehrává v určitém kontextu. Jo? Já vlastně bych ani zbytečně nezvýrazňoval, nebo já sám jsem to tady do té debaty asi vnesl taky, takže možná bych si měl zamést před vlastním prahem, ale není ten největší problém v těch státních vyznamenáních. Tam si myslím, že my samozřejmě můžeme spoléhat na radu moudrých nebo složit nějakou novou ústavní instituci nebo komisi, která bude o státních vyznamenáních rozhodovat, ale podle mě vlastně ten systém, kdy navrhuje tedy především sněmovna, senát, prezident potom udílí, tak to si myslím, že je celkem správné a že tam je možnost, že je tam prostor pro to, aby prezident jako právě ten nejvyšší ústavní činitel, hlava státu, prostě do toho vložil nějakou svoji vlastní účast. Ten problém jenom je, když ten prezident to začne přehánět. Letos těch vyznamenaných bylo přes 70 nebo kolem 80, to už je skutečně inflace. Kdo z nás si vzpomene, kdo všechno v této zemi za poslední léta získal státní vyznamenání, a v okamžiku, kdy jako dostanete vyznamenání i za to, že umíte lovit ryby, tak to už vlastně za chvilku může získat leraz, kdo státní vyznamenání v této zemi. To je otázka spíš míry nebo toho, nakolik zodpovědně se ten prezident chová, ale myslím si, že má mnohem větší smysl jakoby hovořit o rozšíření té kontrasignační pravomoci prostě na některé z těch věcí, které v současnosti vlastně nejsou v tom výčtu zahrnuty. A velká debata společenská se v současnosti třeba vede o abolicích, že o tom, že vlastně prezident může o své vůli zastavit trestní stíhání, že může o své vůli omilostnit člověka nebo vyhlásit amnestii, ale že abolici mu musí stvrdit předseda vlády. Myslím si, že vlastně i ta pravomoc udílet milosti nebo vyhlašovat amnestie by bylo lepší, kdyby byla sdílená, a takhle bychom mohli vlastně v tom výčtu těch prezidentských pravomocí pokračovat. Já bych vlastně se držel toho, že by prakticky ve všem měl prezident mít za sebou souhlas premiéra nebo vlády. A pokud je to, když Vladimír Špidla hovoří o tom, že on dokázal si v určitých okamžicích vlastně postavit hlavu vůči prezidentovi, tak si myslím, že tady toto by mělo být spíš pravidlo těch předsedů vlád, protože ta prezidentova možnost ovlivňovat politiku, ovlivňovat společnost je natolik velká a natolik silná, že se nemusí podle mě opírat o berličky v podobě nějakých příliš četných nezdílených pravomocí. Vy jste i zmínil, jsou před námi volby. Já bych skočil trochu na ten začátek. Jak se tedy někdo může stát kandidátem na prezidenta? Buď má odpovídající podpisy z ústavních činitelů, anebo získá o něch 50 tisíc hlasů ve volné kampani. Já myslím si, že v zásadě
To je systém, který odpovídá, řekl bych, že když se podíváme na jakoukoliv volbu, která se odehrála jako přímá, tak v zásadě můžeme říct, že v té, mezi těmi vybranými lidmi se vždycky vyskytlo dost těch, jejichž základní kapacita tu funkci vykonávat prostě existovala. Jo? Čili znamená to, že pro volbu prozatím ten náš systém vždycky vygeneroval kandidáty, ze kterých se dalo volit. Takže protože ta diskuze je trochu, jestli neupravit ty parametry, pane Jelínkovi, byste to taky nechal tak, jak to má? Ne, já bych je neměnil, protože myslím, podívejte se, kolik kandidátů je schopných sezbírat 50 tisíc podpisů občanů, i když samozřejmě myslím si, že v okamžiku, kdy se ministerstvo vnitra podívá na všechny ty archy, takže ono se to může ještě zajímavě protřídit, ale pořád si myslím, že to dokáže vygenerovat dostatek rozdílných a soutěživých politických osobností z různých názorových koutů. A já jsem vlastně rád, že tady existuje tady tento typ síta. Rozhodně bych ho nějak nerozvolňoval a myslím si, že po zpřísňování nikdo ani nevolá. No, já bych taky chtěl celkem vyjádřit své přesvědčení, že těch 50 tisíc hlasů je tak akorát. Jo. Prostě to neseberete snadno, ale současně to není žádná formální překážka, která prakticky zabraňuje se k té volbě postavit. Tam spíš šlo asi o ty podpisy těch ústavních činitelů a otázka tady toho, samozřejmě těch podpisů 50 tisíc je opravdu hodně. Ale tak ty podpisy ústavních činitelů, tam já bych byl velmi rád, kdyby prostě se dokázala shodnout judikatura soudu a ministerstva vnitra, protože v okamžiku, kdy ministerstvo vnitra je benevolentnější, soudy přísnější, anebo naopak, tak to potom pochopitelně svádí k různým interpretacím a k právním bitvám, které, když se vedou v tom veřejném prostoru, tak můžou často voliče jenom mást, takže tam já si myslím, že by asi, že z mého pohledu to není takový zásadní problém, jestli nazbíráte podpisy 10 senátorů současných nebo minulých, když to bylo po vyhlášení té prezidentské volby. Podstatné je, aby se na to dívala exekutiva i soudní moc stejně. A to, že k tomu v současnosti nedochází, to je škoda, ale nemyslím si, že by to byl důvod nějak zásadně zasahovat vlastně do samotného toho znění těch předpokladů pro nastoupení kandidatury. Máme tady zase otázku z publika, která souvisí s tím, co probíráme. Je podle vás v pořádku, že u třetí vlastně přímé volby prezidenta ještě nemáme vyjasněnou základní otázku, jestli jeden zákonodárce může podpořit více kandidátů nebo jenom jednoho? Po mém soudu vyjasněné to nemáme. Ukazuje se, že ten systém k tomu vyjasnění nějak není schopen dospět, čili tohle je zrovna věc, která by se mohla objevit ve změně zákona. Konstatovalo by se podle mého názoru a bylo by to solidnější, že zákonodárce může dát podporu jenom jednomu kandidátovi, nikoli více. Jenom ještě poznámku, ono vlastně si říkám, to, že ten člověk dokáže, ten kandidát dokáže sezbírat podpisy senátorů, byť by to bylo z různých volebních období a byť by to byli senátoři, kteří dají podpis více do kandidátům, vždycky to znamená, že ten člověk má nějakou relevantní politickou podporu. A to ostatní, to už potom záleží stejně na těch voličích, protože umím si představit, že dost lidí se u nás stejně rozhoduje i na základě toho, jestli ten člověk je nominovaný nebo získal tu podporu ve sněmovně, v senátu a nebo mezi 50 tisíci občany. Takže z tohoto hlediska si myslím, že ti kandidáti, kteří by mohli sbírat podpisy mezi občany a přesto se spoléhají na tu parlamentní podporu, že si možná sami tak trošku podrážejí nohy tímto. Ale je to samozřejmě jejich volba a myslím si, že o tom, že mají nějaké politické zázemí, že to přinejmenším vypovídá. Když je někdo tedy zvolený, jak se díváte na pravidlo dvakrát a dost? Je to za vás v pořádku nebo upravovali byste třeba? Zase se musíte podívat kolem po světě a v zásadě vidíte, že to pravidlo dvakrát a dost je
až myslím, že v Bělorusku se nedodržuje a teďka pravděpodobně v Ruské federaci a nevím, jestli ještě v některých státech, ale je to ojedinělé, že se to nedodržuje. A moje zkušenost je taková, že jedno volební období znamená vlastně jednu sezonu, která vám přinese většinu konfliktů, většinu otázek, které se v té sezóně mají, které se v té funkci mají řešit, a že ta druhé období, pokud je člověk zvolen, tak je období velké poučenosti a velké zralosti. Takže po mém soudu ty dvě volební období jsou přiměřená a neměl bych žádné reformní úvahy o nich. Máme tady otázku, kterou můžeme teda položit kolegovi. Opět navazuje na to téma, jestli zrovna ty dvě volební období jsou správná, ale z trošku jiného úhlu pohledu. Do jaké míry je ten prezident, který vykonává ten úřad pro to druhé období, pro tu druhou volbu, zvýhodněn už z titulu své funkce? Čili to, že objíždím republiku, je součást výkonu prezidentských pravomocí, to, že jsem obden v televizi v zásadě taky, takže těžko mu to vyčítat, špatně se asi u něj odlišuje to, co je součástí kampaně a co je součástí výkonu funkce prezidenta republiky. Jak byste se stavěl k možnosti, že by ten mandát byl jenom jeden, ale delší? Čili by to nebyly ty dvě sezóny ve smyslu 2x5, ale třeba 1x7? No, v zásadě by to asi přijatelné bylo, ale mně se vlastně ten současný model těch 2x5 docela líbí, protože už jenom samotný ten princip obhajoby mandátu, to znamená ověřování si, nakolik jsem vlastně uspěl u voličů, tak už ta samotná věc podle mě je cenná. Prostě prezident si do značné míry buduje nějaký politický kapitál v tom prvním období, v tom druhém ho může využít anebo zneužít, to samozřejmě už je do značné míry na něm. Ono nás to opět teďka hodně háže do té současné politické reality, kdy prostě Miloš Zeman si ten prezidentský úřad do značné míry zprivatizoval v celé řadě ohledů, nejenom v tom, jak udílí, jakým způsobem udílí milosti, jakým způsobem rozdává státní vyznamenání, ale bylo to vidět i v tom právě, jak vedl tu volební kampaň. Problém asi není v tom, že se objevuje pravidelně na obrazovkách, protože to je případ i dalších prezidentských kandidátů, ať už jsou poslanci, senátoři, předsedové odborů nebo přední ekonomové, nevím, ale ten problém byl podle mě z mého pohledu při právě vyúčtování té prezidentské kampaně objíždění regionů, kdy docházelo nejenom k veřejným vystoupením prezidenta republiky, ale kdy docházelo i k rozdávání nějakých jeho reklamních propagačních materiálů, které se zjevně vztahovaly k té druhé prezidentské volbě. A tady toto je věc samozřejmě výkladu a autority Úřadu pro kontrolu hospodaření politických stran a politických hnutí, který má tedy na starosti dohled nad těmi prezidentskými kampaněmi. Já věřím tomu, alespoň jak jsem sledoval vystoupení pana Sivery a dalších představitelů toho úřadu, že jakkoliv mám pocit, že ta jejich autorita není taková v tom českém prostředí, jaká by měla být. Takže přinejmenším vědí, čeho chtějí dosáhnout při kontrole těch prezidentských kampaní a že si budou záležet na tom, aby nedocházelo k podobným věcem. Ale to, že prostě Miloš Zeman přinejmenším tady v této věci prostě zneužil tu svoji prezidentskou funkci, tak to je jasné. Ne, ale obávám se opět, že zpětně nepostižnutelné. Pokud jde o to prodloužení, tak taky si myslím, že v zásadě není příliš vhodné, protože když se zamyslíte nad ústavními systémy, tak zjistíte, že většinou jsou volební období 4 nebo 5 let a to prostě všude možně. Čili z toho něco plyne, jo? Něco to vyjadřuje. A podle mě to vyjadřuje nějaký modul politického cyklu a není vůbec špatný, když prostě na konci toho modulu se znovu člověk postaví. Francouzi měli 7 let prezidentskou funkci a zkrátili to na 5. Otázka tedy, prošli jsme to zvolení, prošli jsme délku mandátu, prošli jsme kolikrát můžou opakovat, ale jak se stát chová ke svým vysloužilým prezidentům?
mám pocit, že si nestěžují, takže asi to není taková hruza. Podstatné je prostě, jakou pověst, jakou autoritu ten člověk má v okamžiku, kdy odchází z toho prezidentského úřadu a jestli se k němu veřejnost dál chová jako k prezidentovi, jestli náhodou něčím svůj odkaz nepošpinil ještě během své funkce nebo během odchodu z ní, jak se to podařilo Václavu Klausovi na závěr svého prezidentství širokou amnestii, ale to, že prezident, bývalý prezident dostává rentu ve výši několika desítek tisíc, já nevím teď, kolik to přesně, jestli to je 60, 50, myslím si, že to není nějak zvlášť přehnaně moc, mohla by to být vyšší částka. To, že nějaký základní servis je mu poskytován, to je asi normální, ovšem to podstatné je, jak on sám prostě naloží s tou svou pověstí. Myslím si, že u Václava Havla tady toto problém nebyl, protože byl vždycky renomovanou osobností. Václav Klaus investoval svůj kapitál do svého vlastního institutu a zdá se, že přinejmenším mezi těmi lidmi, kteří mu fandí, takže zůstává dál ikonou. Jak to bude v případě Miloše Zemana, to se necháme překvapit, jestli bude jenom neviditelným občanem Lána, nebo jestli se bude snažit nějak připomínat na politické scéně, ale nemyslím si, že by z hlediska státu se zacházelo s těmi bývalými prezidenty nějak neúctivě. Možná, že ta prezidentská renta by mohla být vyšší, ale to asi není zásadní problém. Myslím, že tady se s Lukášem shoduji. Naším problémem spíš je, že v jiných případech zacházíme s lidmi, kteří získali mimořádné zkušenosti vlastně nezodpovědně a ty zkušenosti ztrácíme. Abych uvedl takový opravdu drsný případ, tak jestli si nepletu, tak jeden ze šéfů rozvědky, myslím, že se jmenoval Vulterin, tak poté, co opustil rozvědku, tak byl nucen pracovat v nějakém kasínu, jo? Což není jistě vhodné z žádného hlediska, ale hlavně to signalizuje, že vlastně nejsme schopni pochopit, že získal unikátní zkušenost, kterou by vlastně ta republika měla znovu a znovu využívat v nějakém poradním sboru, já nevím, bezpečnostního výboru, sněmovny nebo něco takového. Takže podle mě u prezidentů celkem za to problém není. Problém je u některých jiných funkcí, kde jejich součástí, jako kde součástí kvalifikace je mimořádná a originální zkušenost. Jo? A my tu zkušenost prostě bereme jako, že je nic. Jakube, dívám se na tebe, jestli tam máme nějaké otázky ještě z publika. Ano, máme tady jednu otázku, která zatím úplně nezapadala, protože jsme se bavili spíš o tom statusu těch kandidátů a pak už o tom, když už tím prezidentem jsou, jak končí a podobně. A moc jsme si nepovídali o těch kampaních. A jedna z těch otázek míří na to, co říkáte tomu, že vlastně ve všech těch dosavadních přímých volbách, a vypadá to, že tato nebude výjimkou, se vlastně ta veřejná diskuze, a to nejenom ta na náměstích, ale i ta mediální, dost často odehrává nad tématy, která nejsou v rámci pravomocí toho prezidenta, čili on se vlastně vyjadřuje k tomu, co potom z pozice prezidenta mnohdy nebude moc ovlivnit. No, já jsem to vlastně zmínil v té poptávce mezi voliči Andreje Babiše, ať odvolá Fialovu vládu, tak je to jedna z nereálných věcí a problém je, že nejenom, že prezidentští kandidáti mají tendenci nejenom rozptylovat tady, že nerozptylují tady ty dezinformace o svých pravomocech, ale oni jen často naopak šíří tím, že sami slibují v rámci své kampaně věci, které jsou velmi obtížně splnitelné často, ale myslím si, že pro voliče by snad asi není takový velký problém, protože ty pravomoci prezidenta jsou relativně ohraničené a dobře sepsané, tak myslím si, že pro ně by neměl být problém se buď to podívat do ústavy nebo do novin, které teďka o tom budou psát, na všech serverech se budou rozebírat prezidentské pravomoci v těch příštích týdnech a měsících, tak aby lidé měli trošku obrázek o tom, co je realistické a co není realistické od prezidenta očekávat. Ono, já trošku těm kandidátům rozumím. V okamžiku, kdy máte přímou volbu, máte objíždět náměstí, tak co tam budete lidem říkat, že budete
naslouchat vládě, že s ní budete koordinovat, že budete předkládat ke kontrasignaci, že nebudete příliš vyskakovat, protože to ten ústavní systém s tím nepočítá, to asi nikdo neudělá, takže asi jsou lepší nebo chytřejší ti kandidáti, kteří mluví o té možnosti prostě apelovat, pronášet projevy, anebo i takové věci, jako je, což zmínili už někteří prezidentští kandidáti, účastnit se častěji jednání poslanecké sněmovny, senátu. Konec konců i vlády, i když to té vládě úplně nepřeju, třeba v případě vysloveně opozičně laděných možných prezidentů, ale toto jsou věci, které prezident dělat může. To, že se prostě setkáváme s tím, že se slibují i věci nereálné, tak to není ale žádná zvláštnost prezidentů, to zaznívá ještě mnohem častěji v senátních volbách, často nereálné sliby padají před sněmovními volbami a prostě je na voličích, aby se v tom pokusili trošku vyznat. No. A my, abychom jim v tom také trochu pomáhali. No, ono v zásadě to, aby se vyjádřili k nejrůznějším otázkám, podle mého názoru je správné, protože prezident, ať je to, jak je to, tak je to součást moci výkonné. Čili prezident má principiálně moc. Není tak velká, jak si myslíme, ale má jí. A nejvýraznější moc je v suspenzivním vetu. Protože to musí být přehlasováno 101 poslanci, což se obvykle stane, ale nestalo se tak vždycky. A tak v tom případě je pro mě důležité, abych věděl, jestli prezident je ochoten akceptovat například manželství pro všechny. Protože v okamžiku, kdy ne, tak vím, že když se prosadí ve sněmovně zákon tohoto typu, tak on to vrátí suspenzivním vetem, čímž to jednak zdrží, ale to není tak důležité, ale může prostě docílit nějaké politické dynamiky, která tu cestu nakonec zablokuje. Jo? Takže protože má suspenzivní veto, to znamená, může vlastně projevit malou, ale přesto část moci prakticky k jakékoliv otázce politického života, tak je správné, aby k těm základním otázkám řekl, co si myslí a co zastává. Zastává školní a tak dále. Ještě jsme neprobírali, řekněme, tu osobnost prezidenta, jestli vůbec se dá říct, že má mít nějaké konkrétní vlastnosti. Padlo tady, myslím, že by měl být empatický nebo možná zdrženlivý a civilní, ale tady několik otázek bylo vlastně laděných podobně a i v těch mediálních diskuzích se to objevuje, jestli má mít za sebou prezident politickou zkušenost ve smyslu nějaké vrcholové politické funkce. Záleží právě na tom, jak budeme definovat tu politickou zkušenost. Podle mě to nemusí být ostřílený politik, bývalý poslanec, senátor, ministr, premiér. To je zbytečné. Myslím si, že právě proto je tady i ta možnost nominovat kandidáta na prezidenta 50 000 občany, protože je možné, aby se do toho souboje zapojil i někdo, koho můžeme pokládat za opinion lídra, aniž by měl nějakou vysloveně bytostnou politickou zkušenost z ústavních institucí, ale měl by to být člověk, který má nějaké politické názory a dokáže se v politickém prostředí orientovat. Což není úplně pravidlo mezi všemi těmi prezidentskými kandidáty, když se na ně podíváme z této, z předešlé nebo ještě té předchozí volby. Často tam najdeme i lidi, kteří nakonec se ukázali být jedněmi z favoritů, kteří se dostali hodně vysoko a nakonec bylo vidět, že jejich schopnost formulovat politické postoje byla tak špatná, že se odepsali v televizních diskuzích, které podle mě i letos rozhodnou. Takže ten člověk nemusí mít za sebou nějaký, bůh ví jak bohatý politický životopis. Může to být stejně tak profesor jako dělník z fabriky, který si prostě získal nějaké renomé mezi lidmi ze svého prostředí, ale musí to být člověk, který dokáže potom sformulovat politické myšlenky a obstát v té soutěži, kterou můžeme čekat především v těch televizních debatách. Myslím si, že k tomu nelze celkem co dodat, jenom bych měl malou poznámku. Když se podíváte na současné kandidáty a podíváte se na ty, o kterých se odhaduje, že se dostanou do té skutečné politické soutěže, tak
jeden každý z nich má nějakou formu politické zkušenosti. Jo? Jenom si myslím, že by nebylo, že není vhodné, když je prezident něco na způsob důstojného cizince. Jo? Náhle se prostě vynoří, nikdo neví odkud, nikdo nemá pořádně žádný dějiny a přesto je takovej zářivej, že by ho člověk volil. Tak to si myslím, že tento typ osobnosti by se prezidentem stát neměl. Ale u nás je vidět zřetelně, že vlastně ta politická zkušenost je nevysloveným předpokladem, protože všichni, kdo mezi kterými se pravděpodobně rozhodne, tak nějaký typ politické zkušenosti mají. Já mám ještě jednu otázku, kterou jsem si tady tak trošku jako odkládal a jsme se celou dobu bavili tak trošku o tom českém písečku, jak to máme v České republice, jaká byla historická zkušenost, jestli změny byly k lepšímu, k horšímu. A tady byla jedna otázka na takovéto srovnání globálnější, že v různých zemích má prezident různou míru těch celkových pravomocí. A co podle vás je určující pro to, jestli v té zemi je spíše tedy prezidentský systém a ten prezident je tím hlavním hráčem na tom politickém kolbišti a země, řekněme, našeho typu, kde se odkazujeme stále na tu parlamentní, řekněme, prioritu? Tak ta nejjednodušší odpověď je, že to pochopitelně vychází z jakési politické společenské tradice, ale za to slovo tradice, jako zatím si představte opravdu hodně dlouhý vývoj, jestli je to země, která má nějakou zkušenost staletí dlouhou monarchistickou, ale zároveň s konstituční demokracií, anebo jestli je to země jako Česká republika, která vlastně od svého vzniku v roce 1918 šla jednoznačně tou republikánskou cestou. To jsou všechno věci, které do toho velmi silně zasahují a velmi silně zasahují do toho, jestli ten politický systém je spíš vztahován k nějaké osobnosti politické, která buď to sedí jako panovník někde na hradě nebo na zámku, nebo je to prezident se silnými pravomocemi, nebo jestli je to nějaká tendence skutečně k republikánství, k parlamentní demokracii, k maximálně pluralitnímu prostředí, což třeba u nás v České republice reprezentuje i ten poměrný volební systém do poslanecké sněmovny. Takže tam si myslím, že vlastně se to dá velmi dobře odlišit na tom, jakými cestami se ty jednotlivé, v tomto případě dejme tomu evropské země, ubírali. Samozřejmě tak známe čistě prezidentské režimy, protože ve Spojených státech prostě už to tak jednou je nastavené, že prezident je tím nejaktivnějším exekutivním hráčem a o něj jde v první řadě. Stejně tak Francie prostě si taky prošla nějakou zkušeností s De Gaullem, kterou možná v současnosti nebo do budoucna bude mít tendenci trošku zmírňovat nebo oslabovat tu sílu toho prezidenta. Nejsme ani v Polsku, kde polský prezident má přinejmenším neformální pravomoce nebo může je nějakým způsobem používat, tak jak se o to třeba snažil svého času Lech Valensa, ale myslím si, že my bychom se měli skutečně spíše srovnávat s těmi státy, které známe kolem sebe, s Rakouskem, Slovenskem, Německem, možná i s tou varovnou zkušeností, kterou nám poskytlo nedávno Maďarsko. Zkrátka v zásadě si myslím, že nejde ani tak o to, jak je koncipovaná ta osoba a postava samotného prezidenta republiky, ale jak je vlastně zapojena do toho systému ústavního, do systému všech těch možných vrst a protivah, zkrátka, aby tam existovalo nějaké vyvažování moci. V tomhle tom já už jsem vlastně naznačil, že ten výkyv k té přímé volbě byl trošku výkyvem mimo, ale stále ještě zvládnutelný a výkyv, který se dá ustát tím, že nebudeme zbytečně prezidentské pravomoci posilovat a že spíš budeme hlídat to, aby prezident se nechoval příliš své hlavě, jako třeba, když jsme byli svědky toho, kdy Miloš Zeman odmítl jmenovat vládu, která měla většinu v poslanecké sněmovně, kterou tenkrát po pádu
Petra Nečase vlastně sestavila Mirka Němcová a on přišel se svým vlastním úřednickým kabinetem, který sice nešel v zásadě proti přímo znění ústavy, ale bylo to hrubým podle mě pošlapáním jakési ústavní nebo politické tradice. Hlídejme si tady tyto věci. Myslím si, že poměřovat se s tím, jakou ústavní tradici mají někde jinde, je to možná zajímavé jakoby teoreticky, ale vlastně každá ta země si prošla nějakým jiným vývojem a i ten její ústavní systém je koncipovaný trošku jinak. No, v zásadě ty tradice někdy hraje opravdu velkou roli historie. Pro Spojené státy je, že když po americká revoluce vlastně vznikala v určitém historickém kontextu, čili prezident je vlastně svým způsobem volený král, čili to je historie, vlastně koncepce vznikla v 18. století. Francouzský poloprezidentský systém vznikl poté, co ta čtvrtá republika střídala jednu vládu za druhou a nebyla schopna prostě obnovit nějakou svou autoritu. A ještě ke všemu byla pod tlakem války v Alžíru, která hrozila vlastně vojenským převratem. Takže tam zase vidíte, že to byl historický kontext, který k tomu vedl. A zase na druhé straně je mnoho čistě parlamentních zemí se slabými pozicemi prezidenta, že v zásadě platí to, co říkal Lukáš. Těžko můžeme najít nějaký systém, který bychom doporučovali. Jo. Prostě vzniklo to v průběhu politického života a záleží na tom, jestli je to schopné fungovat a zdá se, že jsou schopny fungovat všechny možné geometrie. Jakube, náš čas se chýlí, tak já na tebe koukám, jestli tam máš nějaké dotazy, které z tvého pohledu by měly ještě zaznít. Já mám asi za sebe takovou závěrečnou otázku, kterou jsem tady také furt přemýšlel, kam bych ji zařadil, protože ona na začátku vypadá, že jde ze široka a pak je relativně technicistní. A to je otázka, jestli má jí kandidáti a prezident společnost spíše spojovat, nebo jestli to má být výrazná osobnost, která ji rozděluje. Ale ta otázka pokračuje, jestli to víc působí ti kandidáti, respektive ti prezidenti, anebo jestli je to víc spjatý s tím, že máme tu dvoukolovou volbu, kdy to druhé kolo je mnohdy o tom, že se volí menší zlo, nebo že se volí proti někomu a podobně. Jestli by nebyl lepší ten klasický většinový systém, že prostě první napad se bere vše. No, ten klasický většinový systém si myslím je právě něco, na co úplně tady v tomto našem geopolitickém prostředí zvyklí nejsme. Já vím, že ono se to ne každému hezky poslouchá, nebo když často slyší, že se volí menší zlo ve druhém kole senátních voleb, prezidentských voleb, ale já to tak vlastně neberu, protože ten, který má šanci uspět ve druhém kole, je ten, který dokáže přesvědčit často i tu část společnosti, která původně pro něj hlasovat ochotná nebyla a vede to vlastně i ty kandidáty k tomu, aby se snažili být co nejpřijatelnější pro to publikum, zatímco takovéto válcování v tom jednom kole velmi často by mohlo nahrávat v nejrůznějších exponovaných dobách extrémním kandidátům, se kterými bychom si víc ještě užili, než s těmi, kteří třeba tady byli zmíněni, nebo které třeba ještě můžeme zažít. Ale ta otázka vlastně je dobrá, protože ono je to pravda. Prezidenční kandidáti slibují, že budou stmelovat, že budou spojovat a ono se to hezky poslouchá a my často, když o tom píšeme nebo mluvíme, tak to taky opakujeme, protože všichni si tak nějak přejeme, aby se ten společenský konflikt odehrával trochu jinak nebo kultivovaněji, než jak jsme toho svědky, ale ten volební systém tomu nedává moc velký prostor. Prostě přinejmenším v tom druhém kole, v těch 14 dnech, které prostě budou mezi prvním a druhým kolem, budeme i letos svědky jako neuvěřitelně ostré bitvy, a to nejenom v těch televizních debatách, ale i na mítincích nejrůznějších sympatizantů, podporovatelů. A často to nebude proto, prostě, že by proti sobě stály tak moc konfliktní osobnosti, ale bude to prostě proto, že ten volební systém tady k tomuto víceméně spěje. Tak zkusme si na to zvyknout a zkusme se alespoň volit takové osobnosti, které dokážou potom sundat tu nohu z plynu v okamžiku, kdy už jsou na ten hrad zvoleni. No a ústava mu ukládá, aby stmeloval. Protože co je prezident? Hlava státu. Čili má vyjadřovat
velmi uměřeně, má vyjadřovat ducha svého státu, nikoli svého ducha. Jo? To je ten velký rozdíl. A jestliže Jan Lucemburský měl devízu na svém erbu sloužím, tak to je deviza prezidenta. On má sloužit demokratickému ústavnímu systému, protože je hlava státu a je neodpovědný, nemá právo rozdělovat. Protože rozdělovat, to znamená, že přibírám odpovědnost, která mi nepřísluší. Jakube, dobře si vybral závěrečnou otázku. Vzhledem k tomu, že cílem Republikum je i kultivovat diskuzi mimo sociální sítě a vracet je sem do prostoru, tak já bych tě poprosil, jestli by si zhodnotil naši diskuzi a potom okomentoval třeba i dotazy, které nezazněly. Tak my se vždycky snažíme o to, aby i přesto, že narážíme samozřejmě při tom vysvětlování všech těch souvislostí i na aktuální kauzy, aktuální témata, tak abychom se nějakým zásadním způsobem neotírali do osob, které aktivně působí, respektive v našem případě v té prezidentské debatě jsou třeba aktivními kandidáty na pozici prezidenta. Já mám za to, že tohle jsme v zásadě ustáli. Bylo pár momentů, kdy jsem chtěl šát po mikrofonu, ale vzhledem k tomu, že byli velice disciplinovaní naši dnešní hosté, tak jsem k tomu nakonec ani nepřikročil. To, co mě nejvíc zaujalo v té věcné rovině, my často slýcháme, že je vždycky problém v legislativě, v systému, v tomhle případě třeba v ústavě a tak dále. A mně z té diskuze vyplynulo něco, co málo kdy slýcháme v těch diskuzích, třeba i mediálních, že ten náš systém není nastaven a priori špatně a že je to spíš o tom s ním dobře zacházet a mít tak trošku i štěstí na to, aby se náš dobrý systém potkal s trochou štěstí i při té volbě. Konec konců, to už je tak trošku jako můj osobní pohled na věc. Viděli jsme, co se odehrávalo v ústavním systému v posledních letech třeba u našich sousedů na Slovensku. A pak zrovna při stejných pravidlech u prezidentské volby zrovna to štěstí třeba měli. Takže jsem přesvědčený, že z té dnešní debaty vyplynulo, že to nemáme nastaveno úplně špatně a že s trochou štěstí to může dopadnout dobře a můžeme tady mít dobrého prezidenta. Tak já, mě už přísluší jenom poděkovat, že jste nás si pustili, poslouchali nebo že jste se na nás dívali. My, co jsme tady na místě, tak budeme pokračovat, věřím, i v neformální diskuzi u skleničky třeba něčeho dobrého. Obrovský dík patří našim hostům, pan Vladimír Špidla, Lukáš Jelínek. Díky, že jste přišli a lidsky a srozumitelně nám vysvětlili role a pravomoci prezidenta. Hezký večer.